Čau lidi, zdraví vás Vojta a vítám vás u dalšího videa. No a dneska tady máme další ask. Ok, jdeme rovnou na to, máme tady první otázku a jako první otázka tady je: kdy si se mnou zahraješ Minecraft? Hele, zahraju si s tebou Minecraft, když bude prostě nějaká vhodná příležitost, tak si s tebou ten Minecraft zahraju. Jak se máš? No, mám se skvěle. Miluješ jednorožce? Pokud ne, tak seš divnej. Ano, mám rád jednorožce, jsou to krásný zvířata, že jo? Ještě kdyby existovaly a bylo by to nejlepší. Máš rád bagr s brinzou, hlínou, kečupem, párkem a cibulí, naložený v tortile? No, tak to je celkem jako těžká otázka. Ale jednoznačná odpověď. Ne. Máš domácí zvíře? Ano, mám domácí zvíře, jestli je to vidět. Proč jsi takovej pán? No, pán jsem proto, že mám 3000 odběratelů. Co chceš za hry a budeš je natáčet? No, tak jako já bych chtěl Mafii 3 a Overwatch, určitě bych chtěl tyhle dvě hry, ty bych 100% natáčel. Jaký máš názor na P2TV a Datla? Hele, tak jako P2TV má úplně nejlepší reakční videa, co jsem kdy viděl. A tak, ano, přesně tak, takže jako jo, P2TV je super typek a jako Datel, to je... Jako, kolik je 5 plus 5, ale pokud bagr běží? Hele, tak 5 plus 5 je 10, jenže pokud bagr běží, tak je to 20. Ale pokud ještě nepočítáš tu největší rychlost. A teďka musíš zjistit, jestli jede po dálnici, anebo jestli nejede po dálnici. A jestli pojede po dálnici, tak 50. Budeš na nějakém kraftkoně? Ano, budu na kraftkoně v Brně, no a jestli tam chcete, tak určitě přijďte, bude to někdy v prosinci, myslím, že 19. prosince. Každopádně pozvánku ještě natočím, takže se nemusíte ničeho obávat, nic vám neunikne.